rester une origine mixte. Elle est obligée de se mettre en passe de faire. Parce que je vais tout demain, tu vas pouvoir. Et vůbec máte? Tak je to lokalita Horní Štěpanice. Je to asi 10 km od naší firmy. Uh-huh. A Krkonoše, hlavní teritorium. A kolik kubíků tahle plocha dá celkem? Tak tahle plocha to je tak asi půl hektaru, tak tady může být tak 300 kubíků. Zhruba 150 kubíků řeziva, což jsou zhruba 5 kamionů plných. Já koukám, dneska nám nepřeje počasí, když asi v podmínkách, když se těší, tak je to ještě celkem lahoda, ne? Tohle to ještě jde. Jde? V zimě to je trošku horší. I v zimě si. Mm. No dobře, tak co mě tam čeká teď? Na posledce jsme byl velký strom, který porazíme, nám ty náčiní a jdeme do toho.